Ještě jednou ahoj, ahoj, ahoj. Přeji vám pěkný večer. A vítám vás tady na večerním streamu Zaklínač. Zítra budeme hrát asi hororovku. Počkám na Honzíka, aby viděl celý konec. Je to můj moderátor. I jeho přítelkyně je moderátor. Takže počkám na ně, aby byli spolu a mohli si to vychutnat. Chtěl bych na začátku streamu poděkovat všem, kteří podpořili rozvoj mého malého studia. Byl to já, Olda, pak to byla Kate, Pipi a Foxík. Všem moc děkuju, strašně si to vážím a cením. Doufám, že o další platby už nepřijdu, protože v první vlně sice v té liště je to započítané i z té předchozí, ale to dosponzoruju ze svého jako část potom stejně na tu přestavbu. Strašně si to vážím, nebuďte z toho smutní, asi jsem mu tam o ty první 300 došel, ale i tak je to velká podpora tohoto kanálu, které si strašně cením a vážím. Takže ještě jednou moc děkuju, nebudete mi prodlužovat a vydáme se zaklínat. Musím si posunout sluchátko, oni tlačí. Tlačí mi do uší, pak mě bolí ouška. A doufáme, že teď nám to nespadne. Protože to stáhlo nějakou aktualizaci nebo něco. A nevím, jestli to vůbec pojede. Je taky možné, že jsme dozaklínali. Dáme si čas. Já mám tady čaj. A teď už to rozchodilo, ale předtím, když mě to spadlo, kvůli čemu jsem utli stream, tak jsem to preventivně restartl, protože tam Steam napsal, že prodělal nějakou aktualizaci. Hlásil, že zaklínač je puštěný, všichni jsme viděli, že tam byla tma, ale byl puštěný, no. Někde hrál, ale si na jiném počítači v jiném patře. A nebo zaklínal někde kolem mého domu. Tím pádem jsem ho nemohl mít v počítači, že jo. Možná stačilo otevřít nám okno, mrknout ven a zavolat. Jseš tady? Ozvalo by se. Vydrž, už jdu. Tak jo. Doufám, že se vám tady všem bude líbit opět. Teďka co jedno streamování jsme streamovali nějakých 8 hodin, tak bylo rekordní zhlédnutí offlineu, 96 lidí, což je prostě úplně pecka. Wow, připadám si úplně jak v jiném světě. Mám takový pocit, že já jsem to sejfoval někde jinde, ale že jak to tam byl ten problém, tak si s nebudu muset pokecat ještě jednou. I know how to free Dandelion. Got a plan, but we need Dudu. Gotta find him. This plan? What is it? Our Doppler friend will assume Menga's form. Order Dandelion moved to Oxenford. We can grab him on the way. Brilliant. But how do you aim to find Dudu? You're his friend. Any idea where he might be hiding? With the Doppler, the question's never where, but as whom. In the past, facing trouble, he'd disappear, then reappear on the morrow with someone else. But this time,
This time he hasn't returned. Known Dudu long? I know this might sound strange, but I can't be sure. It seems he'd been circling me for some time in various forms, trying to attract my attention. Can't blame him for making the effort. Thank you. I failed to notice him at first. Then he decided to shoot the moon, assumed Dandelion's form. What tipped you off? How'd you know it wasn't Dandelion? Dudu not much of a singer? No. He simply spoke about something other than himself. Na to zpívání se vždycky říká, zpíváš dobře, ale dlouho. Byli tady jiní a nechali toho. Jo, už mi zase začíná chraptět hlas. Ano, zítra jdu k doktorovi, takže tam jdu určitě v dezolátním stavu. Ona mi zase dá nějaké antibiotika. Dandelion? Irina Reynard's troop, that's all really. Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troop, on stage or in the crowd. So he liked going to the mummings? Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened. He certainly could have counted on the Foxen's help. So if these mummers are ready to help... We need only mention Dudu. Irina and company are deeply indebted to him. Maybe we could use a play. You know, work a message to Dudu into something. Lure him out of hiding that way. Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice. Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart? So what do you suggest? We must write an entire new play. From scratch. Something grand. Something that will grab Dudu's attention. So most importantly, it must have a splendid title. It must be the talk of the town. If you wish, we can start on it right away. Not sure I'm cut out to write a play. Maybe you're better off doing this on your own. It's sure to go quicker if you help me. You'll see, we'll have a grand time together. Dobře teda. All right. Guess we can start writing the play. Any ideas for the plot? Actually, I was hoping... The key is to convince Dudu that he can rely on you, and that we wish to free Dandelion. The message must be clear, though naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure. Following along? More or less. That'll do. Now to find the proper expressive form for our content. A gripping, contemporary story, that would be best. Perhaps about the condottieri of Povis. I know. Lorenzo Molla. A tale of a handsome but ruthless bandit, and the Doppler who manages to fool him. But now the Doppler must hide, and can only count on the help of his friend, who's a witcher, who in turn is prepared to do anything to save his daughter. No, better. His beloved. What do you think? Sounds great. Really think so? Lorenzo Molla. Yeah. Or perhaps not. Wait, I've got it! We shall stage a story of the Urchin of Erlenwald. Secret lovers, their betrothal, a curse, a cruel queen, bells sounding midnight. But... At which point, he reveals his face. He's a monster, there to steal Princess Parvera. They want him dead, but at that instant, a witcher steps in. And everything ends splendidly. So it's settled, yeah? You wish to say something? We need a good title. Venture to say that's more important than the story itself. I've some ideas. Perhaps you can choose. Gonna consider my opinion this time? Of course. We're partners in this. I'm just in charge. I've two really good ones. The Doppler's Salvation and A Changeling Rescued or the Witch's Triumph. Which do you prefer? Let's go with The Doppler's Salvation. It's shorter, catchier. Just one problem. No Dopplers in that story. Just a princess and a cursed urchin. Nothing simpler. We need merely swap the Doppler in for the urchin. The message, that's what's important. A witcher arrives and saves the Doppler. Got it?
All right. So it's a comedy. I was thinking more along dramatic lines. But if you prefer something lighter... Listen, merely decide and I'll get to work. You're right. A drama'd be better. Very well. I must get to work. While you must pick a corner. Sit down, read silently, or just think. All right? Fine, since you don't need help with the writing. Geralt, wait. A rhyme for Witcher? Did Itcher? Ugh. Just keep quiet. Done. I could make a small masterpiece of this had I a bit more time, but... We're fresh out of that. The hidden message to Dudu. What did you weave in? Hidden message? You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn, or... That wouldn't be in keeping with the tone of the play, not at all. You wrote it to contact Dudu. That was the purpose. Fine. So how do you see this working? I don't know. I was counting on recognizing him by his scar. Or just improvising. Shall we worry about that later? First, you must take the script to Madame Irina. Sure you know where to find her? The troupe performs in the butcher's yard off the main square. Join us later. See ya. Super. No, takže za nás napsala tu hru, ještě štěstí. Kdybych tady musel sedět a něco vymýšlet, nevím, jestli mi něco napadlo kloudného. Asi by to nebylo koukatelné. Bych tam asi zahrnul lehké ženy. Od té doby, co si mi sdělil svůj plán okrást mafii, nedokážu myslet na nic jiného. Několikrát jsem si s tebou o tom chtěla promluvit, abys tuto bláznivou myšlenku pustil z hlavy. Ale kdykoliv zajdu do rozmarínky a tymiánu, nejsi tam. Doufám, že platí to menší zlo a že máš plné ruce práce a s přípravami na tuto loupež. A že se mi nevyhýbáš. Věřím, chci věřit, že v celé této záležitosti jde o něco víc než jen o peníze a nějaká touha středního života po dobrodružství. Ale tak či tak bych byla mnohem radši, kdybys toho zanechal. Určitě dokážeš najít jiný způsob, jak pomoci svému starému příteli. Oba v Novigradu známe dost lidí, z nichž nám mnozí dluží nějakou tu laskavost. Třeba bychom se na ně mohli obrátit. Promysli to, než se zapleteš příliš. Geralt! Take care now. There's no fucking integrity in this world. Did I hang the wash or not? Že ho to tady furt baví stát. Už musí bolet záda. Hleda, že by z vrchu zvracel dolů na ty lidi. No, to radši nebudu zkoumat. Alex si říká, neptej se, na co nechci znát odpověď. Why? Even with the walls, they still manage to procure fine feminine fortune. Gonna be a butcher when I grow up. Power of the eternal fire. To shame, alchemists violating divine commandments, and worst of all, This where Madame Irina's troupe performs? Yeah, but you can only enter with a ticket. There's no performance now. Mamas are just rehearsing. Process is interesting to observe, though. So, want a ticket? No performance. Said so yourself. You can still get a ticket. What'll it be?
Need a ticket? Yeah, one. Here. Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mummers in rehearsal. Ačkoliv císař Nilfgaardský přijímá vládu coby svrchovaný panovník a krutě trestá sebe menší náznak neposlušnosti, v císařství se rozhodně nachází síly, které mu vzdorují. Nemám na mysli rozladěné vůdce dobytých držav, ale magnáty, města, tisíce věží, kteří jsou se současným vedením nespokojení. Tento střet mezi císařem a šlechtitelskými rody Nilfgaardského hlavního města se táhne již mnoha let. Všichni urození princové a magnáti očekávali, že panovník pojme za chod jednu z jejich dcer a splodí s ní následníka. Císař měl však jiné plány a ty byly políčkem do tváře všem slavným rodinám, ze kterých si odmítl vybrat nevěstu. Nilfgaardské protistrany trpělivě čekají na sebe menší císařovu chybu, na okamžik, který oslabí jeho mocenský úřad, ať už to bude hospodářský úpadek či porážku v bitvě. Tajné spiknutí je připraveno využít takové události podnícení nálad všech roztrpčených skupin, zavraždění císaře a provedení puče, jehož vrcholem bude dosažení na trůn jednoho z nich. Z očividných důvodů ví o tomto spiknutí jen několik málo jedinců, ale každý bystrý pozorovatel nilfgaardského státnictví dokáže vyčíst známky o tom, že se něco takového chystá. Dokud budou lidé lidmi a svět bude takový, jaký je, jisté pohnutky se nikdy nezmění a nespokojenci budou vždy utvářet rozvratné spolky plné tajných znamení a skrytých plánů. Holy moly, you're a swell. What was wrong that time? I don't know anymore. It simply needs more fire. Madam Arena, can we talk? Geralt of Rivia. Dandelion's told us so much about you. Is he with you? No, but I hope to bring him back soon. Here to talk about Dudu. Let's speak in my quarters at the back of the theatre. We'll be undisturbed there. How can I help? We've not seen Dandelion or Dudu recently. I want to stage a play, something that'll really draw the crowds. I see. And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here. So it must be an entirely new play? And who will write it? Priscilla, actually. She's done writing it. Tells the story of a witcher who rescues a Doppler from certain death. Sounds interesting. I'll gladly have a glance. But first we must think about getting the word out and organizing some protection. Ushers.
Would you mind tending to these matters? Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary? Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult. Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing? Axes, butcher's knives, and bricks, actually. All right. Know anyone appropriate? Try the docks, perhaps. You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns. How can I help you spread the word about the premiere? Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the Puffins. Who are the Puffins? Street artists. Get them to announce the premiere, and even the muscles on the harbor piling will hear about it. Where'll I find them? They did occupy some rooms in the Bits in a townhouse, but I can't be sure they're still there. I've not seen them in the streets lately. They may very well have hung up their body hose. See if I can find them, and if they'll work for us. Dobrá, takže máme si hned ochránku. I'll come back once I found some ushers. See you then. A budeme muset dát nějaké prachy i těm pouličním zpěvákům, aby nám to odspívali a celé město se tam došlo podívat. Chviličku mi dejte, dopil jsem čaj, vypil jsem ho rychlíc, jak jsem doufal. Jenom postavím konev a hned jsem zpátky. Začíná mít spotřebu čaj jak nějaký Cadillac. Nevěřil bych tomu, že někdo budu pít tak čaj ve velkém.
Jinak pokud se tady objevil nový divák, tak mu přeju pěkný večer, příjemnou zábavu. I've worked up quite the appetite. Boars. Boars everywhere. What was it happened to Foltest again? Tak si jdeme najít ostrahu security. Double chase. To puke or not to puke, that is the... Jsou zvědaví, kolik si kluci budou chtít vzít peněz, za kolik budou dělat. This life, sometimes it's a handful. Oi, cocker! Oh, God. A reaper's come for me. Down with the mad barge place alone. If alone at all. How would I know? I don't care much for show. To je nějaká bitka. Good fight. Some nice footwork there. Challenging me, or is it hell you want to face? A Witcher versus the Beast of Metina. Killer instinct versus primal rage. Like to hire you to help out. We're staging a play. Need us to kick some ass on stage. Actually want you to usher. Keep the peace. Make sure no one's ass gets kicked, on stage or off. Got the wrong man. Ass kicking's what we do. I pay well. Stand to make more than you do here. Expecting trouble? Well, we need to bust some heads. Can't rule it out. Bricks could start flying. Heard that from a reliable source. Ow! Want to smash some bricklayers? Oh, he does. Oh, I don't know my own brother. Give me that coin. And don't fret. We'll be there before any of the dancing starts. Kolik nám zůstalo peněz? No, ještě máme nějaké drobné. Tak pojď, chlapče, na co si hraješ? Doufám, že máte aspoň prachy. Hergot. No, aspoň tenhle byl dobrý. A co ty? To byl nějaký loser úplně, to je fakt. Ani neměl drobné u sebe. To je strašné, dneska ti zloději už neumí ani okrádat ani v těch hrách.
days. Hair-brained, all of them. A mug like that won't get you a copper. It wants to be elegant like me. Sick of it all. He's moved out of anguish. Be gone with you. Já jsem měl první pocit, že říká Pico. Tady mají pivečko. Každou šelmu zde popsanou 2 způsoby můžeš loviti. Buď stopy její vypátráš, sledovat ji budeš a udeříš na ní, kdekoliv ji v divočině nalezneš. Nebo ji vylákat ji můžeš na místo zvolené a pustíš se s ní do křížku, ve kterém navrch míti budeš. To druhé menší riziko představuje, neboť lovec se nevystavuje žádné další příležitosti boje nečekaného. Pomni však, že abys šelmu do pasti nalákal, musíš nejdřív zvyky její a chutě znáti. Vidlo ho na sobě nenavnadíš takto. Kůl do země zatluč, ke kůlu kozu přivázej a pak co nejrychleji najdi sobě úkryt v křoviskách nedalekých. Šelma přilákána pachem kozím jistě brzy se ukáže. Pokud grifa z koliti hodláš, najdi sobě řesetlák ve vodě hluboké. Pach mocný této byliny je pro grif jako čerstvé maso pečené jakosti nejvyšší a tak se objeví bez meškání, třeba že daleko přebývá. Co topivci a vodníci se týče, je známo, chase všelijaké, že ryby a měkkýši nahnělí jsou jim pochoutkou a pokud jde o troly, slabinu jich se zase pálenka obyčejná. Wow. Na chlast, jo, tohle už jsme četli. Jak tam slyším ten chlast, tak je mi to jasné. Tak pojď si povykládat. Co máš dobré? There you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's one matter resolved. To přijde, že jsou na té webce nějaký nedoostřený. To přijde, jak kdyby tady bylo nějaké jiné světlo, jak bývalo. Wanted to talk about the text itself. It's not at all badly written. In fact, I quite like it. I was willing to relax my standards to help Dudu, but we may have something very interesting here. I've very clear ideas who to cast as the servant, the witcher and the queen, but I'm not certain who should play the prince and the princess. So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between 2 candidates. Abelard Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique, but he doesn't exactly captivate the crowds. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him, but sadly I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. To jsou výběry. Jeden asi alkoholik a druhý vůbec doví co. Let's risk it and give the role to Maxim. He's had a good spell of late, so maybe he won't let us down. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful, yet I do have more stage experience.
Role's yours. Talent and experience trump looks in my book. I'm honored. I shall give it my all. Who's playing the Witcher? An amateur. It'll be my first time working with him, but I'm confident he'll pull it off. Newcomer to the troupe? In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. I'm no actor. Might not have noticed, but I'm a little low on emotional expression. But that's perfect. After all, you're to play the Witcher, not the princess. Besides, you must appear on stage. Dudu must see you. It's the crux of this entire endeavor. You're right. Just never thought I'd have to do something like this. You'll be fine, dear. You need only strut on stage, great sword in hand, furl your brow, make some threatening faces, then deliver a few lines in a gravelly voice. Think you can manage? All right. Got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into your career as a mama? We can start now. Looked over the script, out of curiosity. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Zoltan, what are you doing here? Prissy told me you ought to putting on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I thought to myself, I'd sooner shave my beard than miss that. Tell me, Witcher, you going to wear hose and a codpiece? Come, Geralt. You must focus your mind before you go on stage. Good luck. Ladies and gentlemen, most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. We have for you a tale moving and heartbreaking. Its title, The Doppler's Salvation. The players, Witcher Geralt as himself, Katarina as the Queen, Leo Raib as the humble servant, appearing as the Prince, the delight of audiences far and wide, Maxime Bollier. And as the Princess, renowned artiste, beloved queen of the stage, Irina Reynard. Majesty, the monster slayer awaits. Your summons he's answered and stands at the gates. Show him in. I must speak to the man. Lest that dread beast take my daughter's hand. Witcher, your task is a matter most tender. Her monster shall show at tonight's feastly splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows, and a grateful queen shall reward your woes. I kill monsters for pleasure, and no man is my measure. He's swallowed the bait, this fool of a Witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. The monster revealed, the Witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love, this beast, but a fiend and a maid. No, this must cease.
Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. Maybe he hid in the cellar. Or a barrel of beer. My dear, long have we hid our love's tender fires. In stealth we'd kiss, deceitful like liars. Tonight shall it end. Be my wife, that's my plea. Our hearts' torment over, we shall love for centuries. Oh, darling, I will, I will, I will. Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Ah! 'Tis not wine, but a brew spiked with silver. Soon all shall see my true monstrous figure. Hark, hark. 'Tis no prince, but a Doppler impostor. Seems men's hearts can love, for changelings foster. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. Stop. Stop. Beast or man, 'tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes. But a heart that is base, such as in this knave, aches. Witcher, 'tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. 'Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. Show love for Dopplers, as well as for fish. The Witcher is just a true Doppler's friend. But you, foul page, in chains you shall end. Guard! Call the guard! Remove the traitor at once! Hey, hear the princess's command? Come up here. Come on then, Governor. Up you go. On stage. Toss the traitor scum in the dungeon! Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. Doppler and Princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Dopplers to the stake! Burn them all! He's right. I'm mummers. Don't know the Eternal Fire's commandments? Blasphemers! Order teach some respect for the faith! What are you on about? Shut the fuck up and clap before I tear you new arseholes. Take more than threats to keep us quiet. That's all right. I'll try my knuckle dusters. Come here. Wow. Rumble time! Stop walking into his soul! We can't kill him! Kill him! No! Se nepotřebuji vyhazovače, herkot. Rumble time! Víc, víc, víc. Right, lads. Fun's over. Back to your places. Come on out.
Čekal jsem tady velkou bitku. Looking for someone else, wipe? Truth is, we're already dependent on the Black Ones, economically. Don't know who you're looking for, but you won't find him. Ahoj Foxíku, vítám tě tady. Přeju ti pěkný večer. Geralt, you recognized me. How'd you do it? Greetings, Dudu. Heard about that souvenir Horson left on your face. So, you know everything? Have you seen Ciri? No. Still looking for her. Geralt! Masterful! You did great. Haven't they laughed that hard in ages? Lads won't believe it when I tell them. Explain one thing to me. How do you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the Temple Guard all at the same time? It's not as if we planned it. Ještě jednou ti děkuji za dnešní dono. Moc si to vážím. I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me and treated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they turned to vapor. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but... Slow down, Marmalade. Geralt, when did you last see Cirilla? Been a while, hasn't it? A while, yeah. For me, likewise. Must be a full-grown lass by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. Geralt? Právě že je to velká podsta dostat dono. A já si toho moc vážím. Chápu, že tím dáváš najevo, že se ti u mě líbí, a já zas dávám najevo, že si toho moc vážím. No, no need. I'll recognize Ciri when I see her, sure of it. I just thought you might want to see. Not angry with me, are you, Geralt? No. I feel relieved. And Dandelion? Were you able to find him? Witch hunters nabbed him, but there's good news too. Budeš o víkendu něco streamovat, abych se na tebe udělal, naplánoval čas, podíval se zas na něco pěkného, co hraješ ty? We think we can free Dandelion. Just need your help. What could I do? Take on Menga's appearance, then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenfurt. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by. Wait, not so fast. How am I to be Menga? And I've no notion where Dandelion's being held. Sice možná budu chodit do práce, ale tak mohl bych se tam aspoň sem tam mrknout. Listen, you'll manage. Everybody believes Menga's missing. You can make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. So, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. I'm off to assemble my crew. And we'll be waiting for you, Geralt. Yeah, see you in the ravine. Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menga, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep a up vykouzlil jsem appearances. úsměv na tváři. Once it's over, we expect to see you at the Rosemary in Time, where we'll all meet.
to get pissed like wild badgers. So? Strašně moc děkuji. Ještě moc si toho vážím, ještě víc. Je to prostě strašná podsta. Děkuji, děkuji, děkuji. A opravdu kouzlím a vykouzlil jsem úsměv. Wow, moc děkuju. Super. I kdybych chodil do práce, tak si ten čas udělám. Chci zase podívat na něco, co hraješ i ty. A fakt ještě jednou děkuji. Settled? Let's get to work. Not bad at all for your first time out. Just a few minor trip-ups. The performance in general, what did you think? I doubt the audience understood it all, but that's to be expected. Such a shame Maxim went on stage inebriated after all. Some of the crowd demanded refunds. Here you are, your fee. I must admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. Minimum expression means maximum effect. Thanks for the coin. Take care now. To rád čtu, že se máš dobře za poslední měsíc. To lahodí mému četu a mému uchu a oku. Dneska jste mě přivedli do rozpaků, asi se bude červenat. Taky přihodím něco malého. Kate, děkuji. Strašně moc děkuji, moc si toho vážím. Takže ještě jednou poděkuji dnešním dvou podporovatelům dnešního streamu. Foxík a Kate, moc jim děkuju. A moc si toho vážím. Vyčarovali jste mě opravdu úsměv a vyčarovali jste mě tak, že jsem padl do rozpaků. A teďka se vydáme za tím Zoltanem na místo. Foxíku, strašně moc děkuji a ještě něco snad vykouzlím. Šetří si na tu hru, ale moc strašně děkuji. Opravdu moc děkuji. Strašně moc děkuji. Kdyby vám náhodou ty penízky chyběly, já vám je klidně pošlu zpátky. Ale strašně moc děkuji. Já si vážím už jenom toho, že tady jste. Jste moji takový oblíbenci. Hey! Whoa! What a killer! That flows to the sewers, so the worst scum flows into Novigrad. Sorceresses, their debauchery putting whores to shame. Alchemists. Tobě už jdou Foxy posílat díška na tom, na Twitchi? Witches. Another drifter in from Temeria. I was faffing about minding my own business when suddenly up he pops and heals me. Case of leprosy 1 minute, next thing I know I'm bankrupt, with no means to earn me livelihood. Ale ne, si už ti jdou posílat jako díška. Well, another freak. No loitering round here. Notebook. There must be order.
Já teď, co jsem investoval do toho počítače, tak teď budu to zase v práci a honit přes časama. Jsem se rozhodl, že budu každý den dělat hodinu díl, anebo o hodinu dřív. A hlavně teď, jak jsem mama rodil, tak to budu muset nějak došetřit. Takže nás čeká všechny tenhle rok jenom šetření. Jenomže ty jsi na tom bitý, ty když ve škole děláš přes čas, tak ti to nevydělá peníze. Mě to aspoň udělá nějakou tu 100 navíc. Budeš muset dohnat tu školu, jak jsi teď marodil, ne? V tom je výhoda chodit do práce. Že když člověk chodí do práce a marodí, nemusí dohánět látku pospátku. Aha. Tak ti budu držet palce, aby byl lepší kurz za každou jedničku. Skrz inflaci, aby to vyrostlo třeba na 3násobek. No já budu i streamovat, já i předtím jsem streamoval. Když jsem měl ranní, tak jsem vysílal tak do 10, když jsem měl odpolední, tak jsem tady byl od 10 do 2 a když jsem měl noční, tak jsem streamoval tak do 8, než jsem měl do práce. Seems everything's ready. Aye. Soon as we catch sight of them, we'll block the road against the whole unit if need be. And, you know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holier-than-thou bugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have him release Dandelion and be done with it? Too suspicious. Think about it. Menga disappears, then shows up with a scar on his face to release Dandelion. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing here? Some child brought a note from Dudu. The convoy will leave at dawn. May I stay with you? I can't stand it. Sitting at home, worrying about Dandelion. Never fear. Já jsem zas kdysi uzemnil jednu kolegyni v práci, když jsem dělal s penězi a odvážel jsem to do trezoru. A ona mi říká, co kdybychom si to vzali? A já říkám, to nejde, to nemá smysl. Nemá smysl krast něco, co není aspoň 10násobek našeho platu. Přece si nesednu tady kvůli 500 000 korun. A ona to za 3 dny nebyla schopná rozdýchat, co jsem řekl. Ale jo, já si taky myslím, že to je úplně normální jednou za čas prostě udělat nějakou pobočku a pak z toho normálně přežívat.
Jinak přes časy, no a když jdu na přes čas, tak jako dívám tak, protože mám přetržitý provoz, dělám 6 dnů, 2 dny doma, 6 dnů, tak jsem se rozhodl, že budu chodit třeba místo na druhou, na jednu a budu dělat jakoby 9 hodin denně, takže za měsíc by to mohlo dělat 20 hodin, což je nějakých třeba 2,5 až 3 tisíce v hrubém. Ale za rok by se to dalo naskládat na pěkný balík. But here, you'll get your warbler back. Just hope he's got his... Damn it! Gotta watch the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Leave it go. Kdo tě ignoruje, jako my dva, nebo náhodou já se bavím s váma ze všema, Kate? Já tě neignoruju. Ne, to abych si nedovolil. No já jsem odpovídal jako vám všem, tak příště řeknu dobře. Kate, ty přesčasy jsou maximálně hodinu, ale mohl bych chodit třeba i na 8 hodin na přesčas mezi směnama. Ale zase asi užívám volno a teďka, když budu víc streamovat, tak budu chodit jenom na hodinu. Takhle to mělo být nějak, jako omlouvám se, prstíčkem. Jo, aha, jaké máš přesčasy ty? Jo, takto. Joj, tak to si nedovedu troufnout, také máš přesčasy. Ale když naposledy jsem viděl tvůj přesčas, že se ještě ve 2 ráno uklízela doma, tak si myslím, že je máš veliké a dlouhé. Let her stay. Look at her. Oh, weepy-eyed. Like my mutsy with his guts knotted up. Já vím. Proto jsem říkal, že jsi uklízela tak dlouho, takže máš přesčasy dlouhé. Ale i žena v domácnosti je těžká práce. Udržuješ domácnost čistou. Tvůj muž má co jíst. Já nevím. Samé plusy a pozitiva. This is no place for her. Something happens, I don't want to have to explain to Dandelion why she was here to begin with. Need I remind you that you're here to rescue Dandelion, not me? Seems I can take care of myself. Fine. But remember... I know. As soon as the fighting starts, I'm to stand at a distance. Jo, žužový panáček, co rád tahá žužového kačera a žužovou žížavu. Náhodou žena domácností je velký úkol. To není nic lehkého. To je tak, jak ten muž dojde domů z práce a jedno dítě v ledničce, druhé ve vaně. Po celém bytě bordel, jako když tam projde tornádo. Manželka leží na gauči, v ruce drží zmrzlinu a podívá se na něho a ten muž vytřeštěný pohled. A ona mu říká, tak co? Vždycky se mě ptáš, miláčku, co jsi dneska dělala? A dneska ti může odpovědět, nedělala jsem vůbec nic. Not much happening just yet, and there may be some time before it does. Well, how about a game of Gwent? To byla jen taková vsuvka do toho našeho rozhovoru. Tak si zahrajeme. Sure, let's play. Ježíš, to zas projedu.
Trpaslíčka tam hodil a trpaslíček si zavolal kamarády ještě k tomu, no to teda jako... Už má 13. Jsem rád, že pobavila. Já na ten hazard prostě už nejsou. Já musím mít štěstí v lásce. To není možné. Já měl o jednu méně vlastně, aha. Jsem si dělal úplně někam jinam. Have I won again? My goodness. So, another hand? If you've no more coin, we could play for... They're coming! They're coming now! Priscilla, stay here. Muselo mluvit. Dandelion. Damn it. Girls, go after him. Leave these here to us. Rád to dělám v podnáplném stavu. Budeme grillovat. Ale já měl špatný ten. Jo, nějak jsem se do té hry úplně. Co tady máme? Mám něco na opravu brnění. Jo, tady. Brněníčko.
Tak já budu mlčet. Mlčetí zlato, mluvití stříbro. Řeknu vám ještě jeden takový vtip, když jsem tady mluvil o tom alkoholu. Pan učitelka říká, děti, dojděte zítra do školy a nachystejte si nějaký příběh ze života. Druhý den dojdou děti, každý vykládá příběh, jenom Pepíček sedí tak v koutě a kouká. Paní učitelka říká, tak Pepíčku, zkus si spravit známku, řekni nám nějaký příběh. No víte, paní učitelko, když byla ta válka v tom Vietnamu, tak můj děda byl v mladých letech. Tak ho tam poslali. Jel do toho Vietnamu s flaškou rumu, nůž a kulomet. Měla to být taková mírumilovná mise. Jenom přeletět, někoho vyzvednout a vrátit se zpátky. Když byli nad tím pralesem, tak nějaký ten Vietnamčík sestřelil ten vrtulník a vrtulník spadl. Všichni umřeli, jenom děda zůstal. A držel v ruce ten kulomet. A najednou, co se stalo, kolem něho dokola byli Vietnamčíci. Tak vytáhl ten kulomet a začal dělat ta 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 ta. Jenomže co se stalo? Došly mu náboje. Tak vzal ten nůž a začal je podat jednoho po druhém. Jenomže co se nestalo? Ten nůž se zlomil. Co mu nezbývalo, než jenom ta flaška toho rumu. Tak vzal tu flašku, vypil ji a všecky pozabíjel holýma rukama. Jenom učitelka po něj vyděšená, bledá a říká, Pepíčku, a to ponaučení z toho, neserte dědu, když je ožralý. Shit, lost him. Gotta look for tracks. Určitě, v pohodě. Běž si v klidu nabít telefon, mezitím si můžeš skočit tady na záchod, osprchovat se, udělat si nějakou ňamku a budeme se tady na tebe dost těšit. Škoda, že těch tipů neznám víc, mohla by být větší sranda. Jinak zatím příjemný večer a budu se těšit na tvoji návštěvu. A ještě jednou děkuji. Ještě, že nemám, nebo jsem neměl někdy ženu, která byla zaklínač. To by si člověk potom dával opravdu pozor, kam šel, ona by si mě vždycky našla.
Jde vidět, že jsem koupil lepší meč. Prints are deep. Horse was carrying a heavy load. Kam nám až utek? Pojď, klepno. Už mě bolí nohy. That's it, Roach. Move it. Giddy up. To na houby, to na tom koněvi tak nefunguje. Hoofprints. A? Že by se nám tady někde vytratil. All souls praise the eternal fire. Try to win them all. Anyone ride through here? 2 men. One slung over the saddle like a sack. Oh, aye, something of the kind dashed by. Turned left there. Děkuji. But 'twere a wench you were carrying, swear it on me head, squealing and wailing so. What's new in the broad world? Tak jsem si dal k večeři gulášek. Looks like it might have started limping. Legs off at the knees. Their horse collapsed. Can't be far. Já si tady lohu zase ten čaj. Just who to get pissed with? Witch hunters?
Even Big Willie's not that daft. Wait a minute. How do you get that nickname? I mean, he's even short for a dwarf. Think they'll confiscate the paintings? They'll never find them all. Who the fuck's this now? What did you expect me to do? Chop his legs off at the knee? Hey, you! What the hell's afoot here? What is it? You tell me. One of them hunters barged into our hut, turned us out before we could so much as fart in protest. There another man with him? Tall, dark-haired? Aye, jabbering the whole time. Dandelion. So, Hunter's barricaded himself inside? There another way in? Truth be told, there is. Want to get rid of this Hunter or not? Honest? We'd see you all gone. But he'll do for a start. Here, the key. Cellar door round the back. Thanks. Kluci, jste super, moc děkuji. Já se tady s váma pomodlím hodinu. Za klid vaši duše. Sit there. There, I said, and shut it. All right. But what then? How long do you think you can keep me in this hut? Quiet. Don't worry about me. I'll be quiet. But those halflings, you can't trust them. Já jsem to nikdy nehrál. Once I saw one of them. Opravdu. Ouch! Vlastně styl téhle hry, co jsem hrál poprvé nejdýl, tak byl Cyberpunk. Takže já moc tady takovéhle hry neznám a vím, jako co je zhruba lolko, ale to jsem taky nikdy nehrál. Jako přiznám se, že vlastně co je styl Zaklínač a Cyberpunk, to je vlastně úplně ten stejný styl, tak mě to nikdy nebavilo. A teďka, jak si zestárl, tak mě ta hra přijde úplně bomba. A si říkám, proč jsem to nikdy nehrál. My corpse is worth nothing to you, whereas alive, like I said, 100 gold ingots. 100 gold ingots. No more, no less. To je třeba hra, na kterou bych se třeba na někoho díval, když uhraje. Tak Dark Soul. Prostě Dark Soul, já prostě vím, že nikdy hrát nebudu, umět, ale rád se na to dívám, když to někdo hraje. To je taky hra, na kterou bych se rád podíval pořádně u někoho. You've made a wise choice. Very wise. Might not be more than a sergeant today, but tomorrow. Quiet. No, you see, me and Dax, we don't. Proto jsem vlastně začal chodit na Twitch, že jsou prostě hry, které vím, že já bych prostě nehrál. Ale baví mě sledovat. A ty to hraješ, tady tu hru s těma lidma? Domluvíme se. Já ti pak napíšu, kdy půjdu do práce. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. What's... Come on, we'll talk outside. Priscilla! What are you doing here? You all right? You had me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this last to thank To bude super, protože když se ta hra baví, tak budeš úplně brutálně prožívat, což je dobré.
I had a plan all set, but then Geralt... Dandelion, I need to ask you something. It's important, so focus. Where's Ciri? Ciri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. Já se mrknu. To se na tu hru jdu podívat. When did you last see her? We were on Temple Isle, running from Whoreson's men. Keep it together, lads! Co má za boty? To vypadá, jak kdyby šla na podpatkách. To je zvuk. We have to run! Grab a horse to the temple! You play with it! Bloody hell! Jemu padla ručička, visí mi tady ve vzduchu. Aha, já mám utíkat a nemám furt bojovat. Ne, já jdu zítra prvé na kontrolu, ale nevím, jak dopadnu. Na jednu stranu se necítím na to úplně super
Ale jak bych do práce ušel, no. Uvidíme, jak dopadnu, až se mě podívá paní doktorka do krku. Zhodnotíme. Doufám, že dostanu další antibiotika. Jinak bych šel do práce až v pátek na ráno. Máme z první směny. Oni teďka skončili noční. Jo, já mám něco podobného, Foxy. Já když chodím na ráno, tak já stávám ve 3 ráno. Mohl bych stávat ve 4, ale vstávám ve 3, dám si v klidu snídani, udělám si kafe. Ve 3:45 vyjíždím do práce a bývám v práci tak 5:20, protože jezdím přes les, tam strašně skáčou srnky a jsou tam divoké prasata. Tam jezdím strašně pomalu a přes ten les jezdím nějakých 8 kilometrů. A když takhle prostě se potom stane, že se zapomenu u streamu, u filmu, u televize, pokec venku někde a jdu domů v 10, tak si vždycky říkám, wow, času dost. Nejzaspím, je tak 11, pak je 12, 13, 14, 15, to jsou nějaké 4 hodiny a říkám si, ty vole, znám to. Já si myslím, že si mu udělal další průvan v personálním oddělení, protože mu budou muset najmout půl vesnice.
Přesně. Proto tak stávám ráno. Mohl bych stávat ve 4, rychle něco do sebe hodit, ale takhle máme všecko víc času. Klidu, prostě. Pijánko. Hlavně obdivuju ty lidi. Siri? Damn it. Arrest that man! Ah, what an adventure. One minute we were pulling off the heist of the century, the next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story, but I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. No jo, vlastně, vždyť ono bude pololetí, on je leden. Tak to budu na tebe myslet zítra, aby ti to dobře dopadlo. Budu ti držet palce. Wow, tak to je mi tě líto. Ty jo, test z matiky a fyziky zaráz. Z češtiny. Je. A dlouhý zápis z dějepisu. No. Tak to ti vůbec nezávidím. Ty jo. No. Musíš být velice šikovný kluk. Nobody's gonna read that drivel. Sheesh. What crawled into your britches and bit you? I'm just worried. About who? Ciri? Have a little faith, Geralt. You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Mean this? You get it from Horson? Whoa, Ciri'll be overjoyed. Horson, on the other hand, has got to be pretty furious. Skurvisyn junior už zuřit nebude, protože tam, kde zuří v pekle, za to, co udělal těm ženám, už je mi úplně fuk. Ciri ever tell you what this is? And Horson, why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Horson had access to the mages who could fix it. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Já jsem si to myslel, že to nebude jenom tak jako 4 řádky. You're kidding. No, they were elven. A to jako, to jsou nějaké otázky, nebo to píšeš nějakou slovou práci, jako v tom dějepise? Víš jako? Nebo dostaneš nějakou otázku a nevím, popíš, co byl středověk a ty musíš napsat prostě něco o tom, jakoby slohovou práci. Já bych měl tak nějakou představu. Ciri was constantly repeating them to herself, probably not to forget. Went like this. Vafail Elaine, Kiadmil Foli. Gladev Dorn Ep Tenaid, Bundro Isne Iakas. The curse invokes ugliness. My entire life, don't think I've seen anyone uglier than... Stunning Gemma? No. A certain deformed midget who appeared out of the blue on the shores of Hindersfjall. And now wanders around the Baron's castle. You and Ciri, like 2 water droplets. Never know what either of you are talking about.
Takže musíme najít Ciri. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen. Somebody there helped her, apparently. Maybe she went back. Maybe. Besides, the curse might have had something to do with Uma. I should collect him from the Baron. Uma, the, deformed midget? What will you do with him? First, lift the curse. Maybe I can get some help at Kaer Morhen. After that, who knows? You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Dan. Jo, už chápu. Já jsem tohle dělával normálně. My jsme na základní škole, v některých předmětech už potom taky, vlastně jak potom bylo po převratě, tak spousta věcí nebylo v knížkách a tak. Tak tam to začalo a potom, když jsem chodil na střední školu, tak vlastně já jsem vyučený technicko-administrativní pracovník. To je v kanceláři. A tam byla informační soustava, podniková a tak. A my jsme neměli knížky do ničeho. Čeština. A každý učitel po nás chtěl, aby jsme měli zápis z toho, co mluví. Nejhorší, co bylo, byla literatura. Jsme měli učitelku, ona vypadala jako čarodejnice ze Saxany. Úplně stejně ostříhaná, úplně. Oni také přezdívali v té škole. A ona nám třeba recitovala básničku. Připadalo mi to také, kdyby někdo napsal básničku z toho, jak se skládá motor, z jakých součástek. Prostě to nemělo vůbec nic. A vždycky na konci hodiny vyzbírala sešity, všem rozdala 5, protože nikdo tomu nerozuměl, nikdo nechápal vůbec, co po nás chce. Jo, tady to bylo nejhorší. Udělejte si zápisky a zítra budeme z toho zkoušet. Já jsem se vždycky snažil napsat úplně všechno, co řekl ten učitel. I'll gladly have a go at 'em when you're done. Let's get back to the Rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I mind. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today. Ona byla i dost protivná, ta učitelka, my jsme ho neměli moc rádi. Ona měla ráda strašně básničky. Dlouhé básničky a těžké básničky. Já vím, že kdybych ty srnky zabil, že z toho mám nějaké maso, možná kůži, ale jak mám zabít něco tak nevinného? Winds howling. Už jsem to dlouho neuložil. Já mám pocit, že když jsem tu hru instaloval, tak ono to tam nebo takhle upozorně na to, že by to měl člověk v průběhu hry ukládat. A mě už ta hra párkrát spadla. Tak je lepší to safenout.
jsou vlci. Take it easy. Jako je to prasárna, tady tohle, jo? To je prostě smutné. Ta povinná četba ještě furt ve škole to funguje. A máte taky ještě... jak jsem... to se nějak jmenovalo deník, hergot. A tam se do toho psali právě tady ty povinné četby, co jsem měl přečíst. Tak tam vždycky z toho člověk udělal nějaké výpisky, nakreslil nějaký obrázek. Takže to ještě furt funguje. Ale to smutné. Budu ti držet palce, já si myslím, že to ještě... že to zvládneš. Čtenářský deník, ano. Mně to slovo úplně vypadlo z hlavy, no. Taky jsem měl. Jediné, co jsem z toho kdysi nečetl, my jsme měli babičku. Tak tu babičku jsem opravdu obsal. Tehdy sice nebyl internet, ale obsal jsem ji. To se přiznám. Dneska se přiznám, že jsem nečetl babičku. Obsal jsem ji, ano. To mě nebavilo ta knížka tehdy. Faster. Hergot, teď mi dodatečně sníží známku. Z češtiny. No, už jsem to řekl, práskl jsem se prostě. Já nemám rád, když někdo lže, a nebudu tvrdit, že jsem mu četl. Ne, nečetl jsem. Prostě jsem ji nečetl. Slower. What's the hurry? What's going on there? Viva Radovid! Já si všímám, že máš velkou slovní zásobu. Máš větší jak já? Začínám se stydět. What the devil? Jo, já mám hledat vývězky. Ve světle nedávného zavření Oxenfordské akademie
pijácký titul, náš milovaný studentský svaz, který po 87 let věrně podával pivo a medovinu, žíznivému studentstvu zavřel své dveře. A tak vykřikneme jednu naposledy: Vivat Academia, vivat profesores. Ono víš co, dneska máš třeba výhodu, že to ani nemusíš číst, buď si to poslechneš v audioverzi, nebo se to dá najít jako film, nebo se na to podíváš na YouTubeku. Že třeba co mám kamaráda, co učí, tak on prostě ani nepotřeba, aby to ty děcka četli. Ale jde mu prostě o tom, aby když, já nevím, se řekne třeba knížka Honzíkova cesta, tak aby někdo třeba si nemyslel, že Honzík vyráběl pneumatiky třeba, nebo že dělal v Černobylu, nebo prostě základ vědět, o čem to je. Což třeba za nás nebylo, no. Ale když to člověk přečte, je to lepší. Má z té knížky víc, tak jak se na to podívat v televizi nebo na YouTubeku. To jsou takový učitelé, kteří jsou pokrokoví, prostě on se tě na něco zeptá, když víš aspoň o čem to je a co to je, tak je to v pohodě. Horší je, když, říkám, by se začal zbavit, že Honzíkova cesta je o Honzíkovi, který studoval vysokou školu. Studentům i učencům nabízíme na prodej následující lékařské příručky. Corpus Physicum jako nová až na pár dětinských malouvek na přední stránce. Omebonum, ohnuté rohy, mírně rozmazaný inkoust, poslední kapitola chybí. Cusa et cure zachovala, ačkoliv rytiny byly pokresleny, popsány jaksi méně učenými nápisy. Cena dohodou, přijmu platbu v korunách či demižónech s vínem, Štefan. Tady k tomu, co píšeš, ono by to mělo být u všech lidí, kteří buď jsou učitelé, nebo jsou vedoucí, ředitelé, kdokoliv prostě. Pokud má svůj osobní problém, neměl by otáhat do práce, a ne, že si bude na lidech, kteří jsou mu podřízení, anebo žáci vylívat svoji zlost. Je to špatně. A už jsem to tady jednou říkal. Student je zrcadlo učitele. Nebo prostě podle studenta poznáš, jak je učitel. Ale je pravda, že dneska, co tak poslouchám o studentech, tak se jim třeba moc učit nechce. No. To dneska takové zamotané všechno. Ten jedinec, který se vydává za absolventa Oxfordské akademie a ukazuje diplom se jménem Odrin, je podvodník. Naše akademie výše zmíněnému jedinci diplom nevydala. Já jsem taky měl učitele na základní škole, kteří si prostě hráli. Moje babička tam učila a oni za prvé donášeli a za druhé mě dělali naschvál. Byl jsem rád, když jsem odešel ze základní školy, pak byl úplně klid. Ale měl to výhodu, dostal jsem doma přes držku ještě dřív, než jsem něco udělal. Já, Václav Havlovec, bych rád vyjádřil své nejsrdečnější díky našemu drahému králi Radovidovi za zavření Oxfordské akademie. Konečně povstal vladař, který měl dostatek odvahy zničit to hnízdo volnomyšlenkářství a světoběžnictví a poslat tu smečku potížistů, rádoby učenců a povýšenců zpátky, odkud přišli, ať žije Redénie a její milované tradiční hodnoty. Tak, ty jsou někdy ještě horší. Víš co, mě naučilo jedno, že když je učitel pedant, naučí tě víc, jak učitel, který to má v piči. Jak jsi to napsal?
Ale nejlepší, když je takový ten kompromis, jak se říká cukr a bič. Když prostě pochopí, ano, dneska se sice učil, ale měl špatný den. A nebo rozezná to, když prostě ano, ty ses neučil, protože to máš v piči, tak máš za 5. Ale ano, jde vidět, že se snažíš, asi ses učil, ale prostě ses blbě probudil, tak dostaneš třeba za 3. Ale jsou učitelé, který prostě asi neumíš, tak to je mi úplně jedno, že ses blbě vyspal, za 6. Na pokyn naší nejmilostivější vládkyně, její osvícené milosti Anny, jsme se vydali do Severní říše, abychom si vyložili svůj úkol. Knížectví Tousonické napadla strašlivá příšera, šelma, která spáchala odporné činy na podaných její milosti. Pouze ten nejznámější mezi zaklínači dokáže tuto šelmu zničit a tudíž tě pokorně žádáme, aby ses vydal do výsky jménem Dutěnice, kde tě budeme očekávat v naději, že poskytneš sluch našim prosbám a osvobodíš naši zemi od tenat strachu. Tví pokorní služebníci. A máme první úkol. A tak je tady v životě, že? Když potkáš někoho, kdo na tebe cukra bič, za dobré cukr, za špatné ti dá přes prsty, tak je to super. Takový člověk tě nejvíc naučí, že? Ukáže ti, tohle bylo dobře, tohle bylo špatně. Varování, onen jedinec, který zhanobil hradby města nápisem Král Rada zebne, jak jeho táta, se musí hned přihlásit. Jo, tohle už jsme kdysi četli, to není úkol. Já chci tohle. Počkej, co to je? Babe, please. Follow me. Everyone to me! To me! Requisitioned by the army to support the war. I tell you, caught an eel this big, 5 foot long. Deserted abundance of the high roads. Fiends about the forests. There's the river. We could all 3 go in and hire a boat. No, not a chance. Teď jsem právě o tom sledoval nedávno jednoho streamera KKT Marty, nebo nějak tak to je.
tak tam právě říká, že to začíná být velký problém. Soustředěnost. Dnešní doba nás tak nějak tak pomalinku tomu tlačí, že se nedovedeme už soustředit na jednu věc delší dobu, jak určitý čas. Ano, jo, neborec. To hrát sledu. To je prostě frajer. Já ho sleduji asi tak rok, 2, ale prostě to je frajer. To ne, to by ti nepomohlo, to bys byl na tom ještě hůř, bys byl víc roztikaný. Ale existuje něco, nějaké bylinky, které tě jakoby sklidní, tím pádem se víc soustředíš. Je to něco prostě, co tě jakoby přibrzdí, no uklidní prostě, že se budeš cítit takový uvolněný. Základ je dobrý spánek, no. Jenomže zas snad, já mám pocit, že ty jsi na to ještě docela mladý, víš, na takové věci. To ti strašně ubližuje tady tohle. Energetiáky, kafe, tady tohle. Cukr. The prowlers to be banished for good. Milton, look! Get out! In the flesh. Hail, Witcher! Let us go inside and greet you as befits an old friend. And you, fear not. We shall put an end to the rule of outlaws, soon. Je pravda, že kofein je legální droga. Nebudem si naláhávat, na kofeinu jsou lidi závislí. Found your message on a notice board. You see, Palmerin, I told you. The griffin at White Orchard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end. Ale snaž se tomu varovat, no. Energetiáky, kofein, to je zatím brzo. A hlavně energetiáky. Jsem znal borce, který jezdil na benzínku a za rok si s tím normálně odvařil zdraví. Protože on si vždycky ráno došel, koupil si energetiák, matonku, pak jednou utekl čas a najednou se objevil a vybral si už jenom matonku, ne? Říkám, co pak, konečně energetiák už přestal chutnat, že mu to zničilo zdraví. Se stresem? Nic proti, doma dneska nemá problém se stresem. V dnešní době. Dnešní doba je tak nasírací, že vlastně člověk už se nasere už jenom tím, že se probudí. Fine, Geralt. Milton de Peyrac-Peyran and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. Been years. Já jsem kvůli tomu přestal sledovat televizní noviny. Od té doby jsou víc klidný. Když jsem pustil televizní noviny, tak po 2 minutách už to bylo. Co to je? Chybíme ve zprávách tak, jak bývalo kdysi. V zoologické zahradě se narodil krteček a tady máme bílého medvídka a medvídek bude mít medvíďátko a tady máme růžového vojáčka s růžovou šížalou, jo? Třeba tohle mi chybí ve zprávách už. You must forgive us our surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison had left this land tillers at the mercy of numerous plagues. The tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute.
Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. To je jasné, že do těch zbojníků půjdeme, ne? Přece v tom nenecháme a my si můžeme do někoho aspoň píchnout. So, plan to go out and meet the bandits when they arrive? Fight them? Parmeran wishes first to appeal to their sense of decency. But I expect they will be deaf to this. Yeah, completely. We must afford them a chance to stand down. Many a hardened outlaw has left the path of wrongdoing upon hearing words of admonition. Doesn't happen in these lands. Ever. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to evade bloodshed. Fine. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. They're coming! V tom tě úplně chápu. Teď si představ, že chodíš do třídy, kde jsi jediný kluk a je tam 30 holek. Dovedeš si to představit? Byl to pro mě ty 3 roky takový záhul, že jsem po výjití v školy v 19 letech si myslel, že už si nikdy nenajdu ženskou. Stačilo mi to. Takže asi chápu, co tím chci říct. Hear that? Your bandits have arrived. Let us go out to greet them. Víš, já třeba neuznávám moc tady ty země jako Japonsko, Ameriky nebo nějak tak, ale co se mi tam strašně líbí je jedno, že všichni chodí třeba v jednom stejnokroji. Že aspoň, ať když je někdo bohatší nebo chudší nebo tak to mají prostě sjednocené. Víš, jakože na první pohled není poznat, aha, tenhle má méně peněz, tak jak třeba Weasley v Harry Potterovi, že chodil v ošumtělých hadrech. Že tohle si myslím, že kdyby se zavedlo i u nás, že by se to taky možná trošku sklidnilo, ale u nás je nejhorší to, když máš prostě spolužáky, kteří mají bohaté rodiče a už pomalu v 3. třídě mají iPhony a potom ta převaha je taková, já nevím. Dneska bych nechtěl chodit do školy. No, můžu ti říct, že těch 30 holek se nikdy chovalo hůř jak 50 chlapů. A de facto mě nesnášeli. He mean us? I, Palmerin de Launfal, call upon you to repent. Set your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and duty here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, abandon the path of shame, and we will spare you. Right good jest, that. Had us a laugh. Now, fuck off or we lose our patience and you lose something else. Nay, wait, Zorg. These lads are a lark. Mayhaps they know some tricks. Oi! Víš, nejhorší na tom to, že školství na jednu dobu, nebo tak školství trpí hlavně tím, co vymýšlí ti na vrchu. Různé blbosti, papírování, tabulky, papírování. A ti učitelé už dneska ani pomalu nemají čas učit, protože se vymýšlí samé blbosti.
Za našich dob, když my jsme chodili do školy, tak stačila třídní kniha. Třídní kniha, všecko bylo vědět, všichni všechno věděli, jestli schodil do školy nebo do školy nechodil. Tam se udělali čárky, tečky, buntíky, cokoliv. Všecko bylo v pohodě. Dneska je všecko moc složité. Všecko je moc složité. Nechtěl bych být učitel, můžu ti to říct. Nedělal bych učitele, jiní by tam byl placen 10 000. Players, can you toss balls all loopity like? Or do that thing where one spits fire while the other farts? Prostě se furt vymýšlí ptákoviny. Já to vidím třeba u nás v práci. Jsou 2 firmy. Děláme stejnou práci. Tam už to je zavedené 10 let a u nás se furt vymýšlí, jak to změnit, aby to mohlo být jiné. Noble Palmerin's given you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says. Or what? Or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint, and they eat scum like you with their morning porridge. There's 3 of them. 2 turtled up in armor. We'll come back later. Some wench sent them. Folk will say we's afeard of wenches and jesters. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Indeed, we cannot let the affront go unpunished. I swear upon the Heron you will pay with your own blood. By the crane, villains, ready your arms. Pojď, my si jdem píchnout. Not good. Jejda, to je moc silné. Right, me lovers, to work! Teď se omlouvám, teď tady to mám trošku hustý. Tak chvilku. Never learn. Not good. Defend yourself, scoundrel! Gonna kill you! I'll kill you! You scurvy mutant! Ow! Get him! Come on! Evildoers! Defend yourself, scoundrel! Witchcraft! Honor! Perish! Honor! Boots! To jsou 25 už, no. Proto vydávají takový záhul. Mně to někdy připadá prostě, že ti lidi, co vymýšlí osnovy do škol, to dělají jenom prostě, aby něco vymysleli. Defend yourself, scoundrel! I will find you all!
For my What is that? Evildoers, defend yourself! Why do they not emerge? It is over. We have banished the scoundrels, lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. It is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. And we shall, my friend. Come, Geralt. It's time we delivered our message. So fess up. What brings you such a... Někdy si jedna známá dala takovou zajímavou radu. Dělit lidi mám rád a nemám rád. Nebo takhle. Záleží mi na nich, nezáleží mi na nich. Úplně oficiálně. Takhle to bylo. Takže si prostě rozdělí. Měl by si člověk rozdělit lidi. Na tomhle mi záleží, na tomhle mi nezáleží. Lidech, na kterých ti nezáleží, můžeš říkat to, co oni chtějí slyšet. Lidech, na kterých ti záleží, bys měl říct tak, jak to ve skutečnosti je. Když se to naučíš rozdělovat, budeš to mít jednodušší i v té škole. Prostě když ti na někom nezáleží a řekne ti, že žába je modrá, tak mu řekneš, wow, máš pravdu, žába je modrá. Ale když je to někdo, na kom ti záleží, tak mu prostě řekneš, ne, ta žába je zelená, pořádně se podívej. Protože ten člověk, co tě bude brát úplně stejně, vezme i tu kritiku. Ale chápu tě. Já když poslouchám kolikrát mého syna, tak si říkám, ježišmarja, to není možné. A hlavně lidem, na kterých ti nezáleží, nemá smysl něco vysvětlovat. Nemá. A taky nejsi povinen někomu nic vysvětlovat. With all due ceremony, for tradition is sacred in Toussaint. All right, fine. Most honorable Geralt. Ale bavím se o těch lidech, na kterých ti nezáleží. Jo? Jako jinak jasně, pokud budeš něco řešit s rodiči nebo s přáteli, jako přátel opravdu člověk, na kterého se můžeš spolehnout, který ti rád poradí, který tě má rád takového, jaký jsi a nemusí se přetvářet, tak jasný. Bude hůř. Teďka vstupuji do puberty. Bude hůř. Slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the Star-Crossed City's most gracious protectress, Her Illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? Já moc přátel nemám. Já mám strašně málo lidí kolem sebe. Já mám spíš takové, že radši budu mít pár lidí, upřímných, než 100 lidí, na který se nemůže člověk ani spolehnout a věřit jim ani to, že řekne, že ráno. Tak, člověk by si měl vybírat, své přátelé by si měl vybrat. A když se potkají dva lidi, kteří si řeknou ano, chci se s tebou bavit a potkají se, tak je to úplně super. My
might be the most fervent request that I Ale to take jsou a jenom, contract to je jenom můj ever, názor, no. and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet. Our only sure witnesses. Bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No. Just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract? Excellent! We must set off at once. We long wanted this land searching for you. Yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Then post haste to Toussaint. To Toussaint! Neměl bys jít spát, ať se ráno probudíš. To je taky možné, že jsi prostě začala vidět ten svět úplně jinýma očima. Nebudem si nalávat, stárneš, dospíváš, vyvíjíš se. Prostě jsou věci, které ti vadí a ty už neděláš. Ale hlavně říkám, jsou v pubertě. To se teď bude zlepšovat, nebo spíš jako pro ně. Ve tvých očích se budou zhoršovat, no. Hormony, začnou je přitahovat ženy. Toussaint, the land of love and wine. Exactly how I remembered it. You will find Beauclair has changed some these past years. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the Heron. Rychleji vyspíváš. Už se z tebe stává mladý muž. O tom to možná bude. Začínáš si uvědomovat, jak by se měl člověk ve společnosti chovat. Jim to ještě třeba nepřišlo. Proto máš větší rozhled. Rozpíváš. Co to proti nám půjde.
I swore I'd kill a monster. All for one and one for all. Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired? Co tě tak trápí nejvíc, když máš ty úzkosti? Z čeho to máš, jako když jsi mezi lidma, nebo když jsi sám, nebo když máš řešit něco složitého, nebo se něčeho bojíš? Víš, dobré je tak jako eliminovat jako z čeho? Z čeho to tak jako plyne? Takže bývá to ze strachu převážně. Hej, ale to, že se bojíš, je úplně v pořádku. To je dobře, že se bojíš. Horší je, kdyby se s ničeho nebál. Každý se něčeho bojí, každý. Vždycky je něco, čeho se prostě člověk bojí. Bojí se, já nevím, že jdu do práce, že mě vyhodí, nebo že když člověk udělá něco špatně, nebo se bojím toho, jestli to zvládnu. Já si myslím, že to úplně normální lidský jev, právě že je v pořádku, že se člověk bojí. Horší, kdyby ses nebál. To mám pocit, že to bylo v nějakém filmu. Že mu řekl, kdyby ses nebál, tak si známka to, že se... Jo, to bylo v Harry Potterovi dokonce to bylo. Že to je v pořádku, že se bojí. Dobré, když se naučíš tomu tvému strachu postavit. Zkus se tomu někdy tak nějak jako postavit. Čeho se budeš jako mít z čeho úzkost. Víš, tak jak si říkáš, když máš pocit, že máš bubáka ve skříni, tak máš prostě rožnout a otevřít tu skříň. Pomalinku. Neříkám, že máš jít potom po hlavě, ale zkus tak nějak jako, když ucítíš, aha, z tohohle se bojím, a říct si, Hergot, zvládl jsem víc věcí, proč bych se měl bát třeba tohodle. Ale to bys musel zjistit, čeho se přesně bojíš. A já si myslím, že ty jsi šikovný kluk, ty se nemáš čeho bát. Podle mě jsi šikovný, chytrý, mladý muž. A pokud by si někdo z tohohle utahoval, tak je to smutné. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir,
is yours. A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's hunt served a noble cause. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. Víš, na tyhle třeba problémy by ti třeba pomohlo si pokecat s psychologem, s dětským. Ne psychiatrem, ale psycholog. Víš, to je člověk, který je neutrální, který si s tebou sedne, nemá na to žádný pohled, může si s tebou o tom pokecat. Prostě potřebuješ nějakého neutrálního člověka, s kým si prostě sedneš, pokecáš a třeba za čas zjistíš, že se bojíš úplně ničeho. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Tucson, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth, then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Jo, počkat, tak to byl jenom desert. Já si myslel, že to už je ta příšera. Ne, pozor, úzkostný stav není jakože nic polehčujícího, jako to není dobré. Pokud někdo trpí těžkou úzkostí, tak je to špatně. Tam potřebuješ pomoc. Právě proto jsem to tak jako říkal, jakože z tohohle se sranda nedělá. A dneska lidi neumí rozeznávat deprese. Někdo má prostě špatný den, nebo něco mám depku, ne. Depka je taková třeba, že prostě opravdu tě nebaví ani dýchat. A to člověk, to je nejlepší jít spát. A poctivá deprese se musí léčit. Tu člověk nepřechodí jenom tak. A ty úzkostlivé stavy si myslím, že pokud by to postupovalo a prohlubovalo, by bylo dobré, by si prostě s někým o tom promluvil, s někým neutrálním. Někdo do tomu rozumí, kdo by ti poradil. A na tohle si myslím, že by byl nejlepší, pokud by tě to fakt tak trápilo, dětský psycholog. Oni jsou na to vyškolení, oni ti poradí. Já můžu jenom říct, co jsem někdy někde četl, co jsem viděl někde nějaké video, ale nerozumím tomu úplně, takže bohužel. Jako víš, jako že bych ti poradil, jako co dělat, to ne. Do toho bych se ani moc nechtěl pouštět, protože bych mohl říct blbost. Prostě když tě bolí zub, taky nejdeš za automechanikem, že jo? Jdeš za zubařem. Když tě bolí duše, měl bys jít za psychologem. A nebo si najít nějakého dobrého kamaráda, s kterým se můžeš bavit úplně o všem, s kterým o sobě víte úplně všechno. A prostě někdy mluvení pomáhá víc, jak si kdo myslí.
Ne, jako pozor. Základ je mluvit. A mě tím nezatěžuješ. Brave kid, Guillaume. Kdybych nechtěl, tak jsem to mohl přehlédnout, tu zprávu. Ale pokud ti to pomůže, uleví se ti, tak mě můžeš vždycky napsat, já ti rád odepíšu. Guillaume is his kid. Já bych tam taky asi tak dobrovolně nešel, no. Tak prostě je to takové... Ale jsou tu lidi, kteří právě pomáhají tady v těch momentech, když člověka něco trápí. Can't get used to the way you knights talk, especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. We are knights errant, in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. A hlavně ve tvém věku, že? Dojít a říct, no, já bych si chtěl promluvit s psychologem. To jako nevím, měl bys to těžké. Spíš si myslím, že bys si měl pokecat s někým. Jenomže jak říkáš, ty žádnou takovou kamaráda nemáš, no. To není k smíchu, prostě, ale když mě bylo tak 30, tak jsem četl takový článek, kde popisovali, že za pár let každý bude mít svého psychologa. Možná je to už civilizační nemoc, jak se tomu říká. Ne, by se zdivil, kolik lidí má takové problémy. Akorát jsou lidi, kteří o tom prostě nemluví. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Prostě víš co, ber to tak. Budeš možná patřit mezi citlivé lidi. Víš, že v toho moc vycítíš, možná díky tomu, že jsi tak citlivý, tak z lidí vstřebáváš tu negativní energii. Vlastně se tou jejich negativní energii nakazíš, že oni jsou prostě protivní, hnusní, furt nadávají. A možná tě to potom ubíjí a trpíš tou úzkostí. Cítíš se tu dobře? Já se snažím, aby tenhle kanál byl takový, aby se tu každý cítil dobře. Proto se tu nesnažím mluvit sprostě. A když jo, tak už to jsou výjimky, ale prostě. Chci být takový váš kamarád, prostě. 135. Na 35 nevím, to budeme muset počkat. Hlavně si pamatuj, když někoho bolí možná zub, z toho se dá dělat sranda.
Ale pokud někdo trpí úzkostí, depresema a tímhle, z toho se prostě nežertuje. Ne, to je špatné. Mně se tam nechce. No jo, to je 35, aha. No, riskneme to, když tak pak změníme úkol. Foxy, ale ráno vstáváš. Nechci tě hnat do postele, ale máš 11:45. Opravdu tě nechci vyhánět, ale byl bych rád, kdyby ses trošku vyspal. Máš toho hodně. Dívej se. Jméno celé mé znáš. Když si doprostřed vsadíš Marcello, můžeš si mě přidat na Facebooku a když ti bude smutno, můžeš mi napsat na Messenger. Díky Donu znáš celé mé jméno, víš? Ne, nejsou psychologem, jenom jsou člověk, který prostě dovede poslouchat lidi. Ale jak jsem říkal, prostě nejsou psycholog a nerad bych úplně někam zasahoval, abych neřekl blbost a spíš neublížil. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. For the glory of her grace, I shall make pity Got of you. guests. Careful. Jo, to jsou explodující mrchy. Drawn here by the smell of blood. Let's keep looking. Jestli je to taková nějaká pochvala, tak děkuji. Ale jsou prostě takový, víš co, já si na nic nehraju. Snažím se být vůči lidem upřímný, protože tu upřímnost očekávám od druhých lidí. A hlavně se snažím dodržet, co jsem slíbil. Protože mě vadí na lidech. To je snad asi nejhorší, co je, když ti někdo prostě něco slibuje, přitom ví, že to neudělá. Pochopím, když ti něco slíbí a něco mu do toho vpadne, ale řeknu na rovinu, dívej, slíbil jsem, že dojdu, nemůžu, prosím jinam. Ale mě vadí ti lidi, kteří ti budou slibovat. Jasný, příští týden budu spolu hrát Doom, jo, v kooperu, super, ale přitom víš, že příští týden bude u babičky někde na oslavě narozenin. Já to pochopil, jak jsi to napsal.
Kam mám jít? Jo, musím zase hledat. Oni mě rozbili brnění. Ne, v pohodě. Nic se neděje. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Junk that came down the river. We must keep searching. A už to vidím, zanechali za sebou pěknou stopu. Footprints. See them? And a rut made by the hull of a boat. Left recently, I'd say. Dáme si na to malou meditaci. Doplníme si tím zdravíčko. Ta hudba je tady dost uklidňující. Ne, něco je špatně. Musím zpátky. Ještě po činnosti strážných stopy musím najít. Ať to splníme. Junk, junk, and more junk. Only blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Junk, junk, and more junk.
Guardsmen snipped these nets to untangle the body, which must have been quartered or chopped up somehow, given how much blood there is. Body parts were put on a boat, taken somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Někdo nás tam šmíruje na vrchu. Někdo nás pozoruje, tak to musím dát, protože jsem to řekl. Seems we've got ourselves an audience. You think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet of the day a quartered corpse was pulled from the river. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions, no matter the odds. Fighting his foes to the bitter end. Foes? You have a lot of them? He did. But I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you soon. Kdybych náhodou v ksíku si chystal ke spánku, nebo to usnul, tak ti přeju dobrou noc. Příjemné sny. In fact, I'd feared I would return too late to fulfill my duty. Yet it seems I've arrived in the nick of time. Všem přeju příjemný večer při sledování Zaklínače. Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. Anarietta? Her Grace, the Duchess. I forget myself at times. We address each other by our first names in private. Never in Palmerich's presence, however. He finds such familiarity offensive. Rolling on an empty stomach. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Toussaint. This is called in someone to tend to the beast. A killer from the north, they say. What? With no lads brave enough? Of course we have. Bravery's Utíká jak mažoretka. Tak co jsme tady? By my troth, could that be the musty scent of fresh pâté? Naught else, Sir de Peyrac-Peyran. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited two men to join us, yet since Sir de Peyrac-Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Like Milton said, I've come from the north at the Duchess's behest to deal with the beast. Yes, but who are you? A knight? A mercenary? A soldier? Geralt is a witcher, and master of his trade. He has questions for you about the beast's most recent victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood.
Ask Geralt, please. Or we shall be here till winter. A zima se blíží, takže tam můžou být do zimy. Must have been early in the morning. Went to check your nets and then... I stepped out of my hut and saw... By my troth, to the point, man. You found a body ensnared in your crayfish nets. We know this already. What happened then? Did you see anyone nearby? Did you spy anything noteworthy? Anything at all? Not a soul around, just me. As for noteworthy... well... What did you see? But be warned, if I hear the sky was red again... I saw a head bobbing, eyes bulging, the tongue blue and popped out. Next to it, a hand rocking upon the water. Get a good look at the body parts? They gave me such a fright. I bolted to town fast as my legs would take me, then returned with guardsmen who told me to keep out of their way. They had a hard haul. The parts were so tangled up in my nets, they were forced to cut them. Tento popisuje, jak kdyby se v tom vyžíval. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The Ducal Chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics? His creditors must finally have to find that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. Jde vidět, že hazard ničí lidi už odjakživa. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Velen. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. Oh, dear fellow, with a fish hook like that, you must have your pick of the ladies. The Witcher's not nearly as nasty as they make him out to be. Na základě neskutečně tupého nařízení ministra Trembleply, které zakazuje vstup na půdu věznice, tímto prohlašuji, že mile ráda koupím vstupní propustku. Nejsem rodinným příslušníkem, ale ve vězení už rok a půl sedí můj kluk a teď už se můžeme vídat tak často, jak bychom chtěli. Pokud jste kdy měli přítele, víte, co tím myslím. Hledá se bílý vlk. Zaklínač Geralt z Rivie, známý jako Bílý vlk, se hledá jako průvodce. Jeho možný zaměstnavatel zaručuje štědrou mzdu za tuto nezvyklou zakázku. Pro více podrobností by si měl zajít do dočasného tábora hraběte Běledala. Poznámka.
Laskavě žádáme všechny ostatní osoby, aby se do řečeného tábora nedostavovali, předstírající, že jsou Geralt. Hrabě Běledal není včerejší, dokáže snadno rozpoznat, kdo je zaklínač a kdo si na něj hraje. Všichni ti, kteří se hodlají vydat do tábora v ošuntělé výstroji s dřevěnými meči na zádech, si mohou tu námahu ušetřit a vrátit se domů. Oznámení. Voláme všechny bludné rytíře a další siláky. Knížectví vás potřebuje, žádáme vás o pomoc, nabízíme bohatou odměnu, více podrobností u knížecího šambelána na náměstí spících rytířů. Ohláška nejvyššího správního úředníka. Úřad nejvyššího správního úředníka tímto oznamuje konání živé dražby ohledně prodeje rozvinuté nemovitosti a přilehlých hospodářských pozemků v oblasti karobertských lesů, které knížecí pokladnici odkázal zesnulý hrabě Crespy, jenž z tohoto světa odešel, aniž by zanechal dědice. Kvůli jedinečné povaze sídla Belgard a jeho důležité úloze ve výrobě vína, jež knížectví přináší velkou slávu ve všech koutech světa, se dražby budou moci účastnit pouze poddaní Tousnického knížectví. Všem bludným rytířům a podobným ozbrojencům budíž známo široko daleko, že bude zapotřebí služeb dobrovolných strážců pořádku. Očekávají se drobné potíže, které mohou nastat při převodu výše zmíněných nemovitostí a tyto potíže mohou vyžadovat použití přímé hrubé síly. Všichni dobrovolníci nechce dostaví k úřadu správního úředníka poblíž Blankmanova mostu, čili na místo, kde se bude dražba konat. Hrabě Monris s obrovským potěšením ohlašuje kvintový turnaj ve své vlastní režii. Tíž mají zájem se zúčastnit, by se měli nechat zapsat. Bažantnici, vezměte prosím na vědomí, že tento turnaj bude zahrnovat nový balíček, který vymyslel sám hrabě Mony. Neď hry započnou. Hledá se zaklínači. Beroucký cech bečvářů hledá osobu či osoby ochotné doprovodit skupinu kupců přes oblast, kterou ohrožují bílá hrůza. Podrobnosti lze získat u Gastona v táboře kupců, v lesích na sever od Vinice Koronata. Foxíku, já si myslím, že už šel spinkat. Jako vážím si to, že tady si, ale kdybych věděl, že zítra budeš doma a nepůjdeš do školy. Musíš aspoň v ležícím stavu, v pelíšku, zakrytý. Tak co nám tady přibylo za úkoly? To je dobře. Jenomže když stáváš, jak jsi říkal, ve 3 ráno, tak to toho už moc nenaspíš.
Já půjdu taky za chvíli si lehnout. Protože ráno vstávám a nechci zase u toho doktora vypadat jak zombie, víš co, aby mě neposlal ještě do špitálu, když budu nevyspaný. Jinak ještě jednou strašně moc děkuji za vaši podporu a hlavně za tvoji. Strašně si toho vážím. Tady ty přechody z té mapy na mapu jsou strašně zdlouhavé. Možná by to chtělo i 7 procesor na to, aby to bylo živější. A mám sice i 5 kol, jenom 3 litr, možná nějaká 4 by to možná oživila. A to jsou ti, co rádi čočku. Jsou nafouklí jak pytlík. Need to talk to you. About? Uma, gonna take him with me. Believe you meant to say you've come to ask my permission to take him. I am in charge now, so... Not about to ask for anything. I'm telling you. You can try to stop me. But then I'll bring your enlightened reign to an end. An abrupt and premature end. Think you got me shaking in my boots? You sure as hell should be. Fine. Cripple's not worth no blood. See the groom. He ought to be glad to give him up. Bugger's been eating from the feed bags. And a pleasant journey to you both. Thank you kindly. Jo, on došel pro to dítě. Na to potřebuji level až 27, jo. Jo, počkat vlastně, abych to teď mohl všechno, jo. Probably so hungry he's eating his own snot. Love to, but not till the morning. Nechám, jo, počkat. Potřebujeme lepší meč už. To má +2.
You white one. Looks like you got soused last night. Oi, Geralt. How's the... Wouldn't mind a look at your stock. Tak první chceme udělat toto. No jo, jejda. Tak toto bude hardcore. Kolik musím mít level? 35. Nevadí, to si schovám. Nemáš něco na koníčka? Tohle si vezmu. So long. Ne, ani fosfor, ani síru neměl. Ale ještě potřebuji překovat. Geralt, good of you to come by. What are you selling? What's good? Nemáš síru? Antar. Zlatý valoun. Ne. Neva. Potřebuji holka. Aha. Tak to dělá pindě jenom. Take care now. Potřebuji spravit, chlapče, meče. Oi, Geralt. Wouldn't mind a look at your stock. Děkuji. So long. Jseš dobrý muž. Co tu máme na výběr? Síla znamení, síla znamení, síla znamení. Šance na otrávení tam dáme. Jo. To jsme chtěli. A teď si můžeme otrávit i meč.
tady. Já se teď na vteřinku musím omluvit, musím si odskočit, vydržte mi tady. Omlouvám se, ale příroda prostě volá. To se nesmí podceňovat. Tak jo, pokračujeme. Pořešili jsme, co jsme potřebovali. A jdeme. Could use some hair of the hound. Got any vodka? Pro umus jdeme. And this ain't no toothless old wench. Young and supple, frayed down to a shapely arse. I'm taking Uma. There ain't a... Sergeant Hartle said I could. Bring him back though, won't you? Be awful dull without him. Find something else to laugh at. I don't know. Catch some frogs and shove straws up their asses. Huh? That one of your Witcher games? Witcher version's different. Don't make me show you. Open the door, now. Hey, little guy. This here's Roach. She'll take us to Kaer Morhen. Well, come on. What the?
Quit playing around. Let's go. To je smutné. Tohle je opravdu smutné. Looks like we got company. Elf Guardian battle mounts. What do you want? The Emperor's displeased with you. Then he ought to ask somebody else for help. The Emperor does not ask anyone for anything. You will ride with us to Vitsima. Sure about that? Don't even try. Fine. Lead the way. And the Third Army will sweep in from the west to take Banglin. If I may, Your Imperial Majesty, our spies report that the garrison at Banglin consists almost wholly of mercenaries. Bribery, then. We stand to lose exactly no men in battle. And we stand to lose less time. Very well. Give the orders. Then set sail. As you wish. At once. Your Imperial Majesty, Yennefer. I did not have you brought here for an exchange of courtesies. Report. No courtesies needed? Perfect. But remember, I'm not your soldier, or page, or dog, so don't give me any orders. Would you prefer I order my guards? Look around. I need only beckon. Geralt. Now report. Ciri. Well, this man is the key to finding her. I give you 3 solid leads. Trails as fresh as morning dew. The aid of my spies and my court sorcerers. Yet in my daughter's stead, you bring me this monstrosity? I hope you have more to say. For your sake. Listen, I'm looking for a needle in a haystack. A needle that at any moment can... It's a difficult task, I know this. What of it? Listen to me. I rule the largest empire the world has ever known. I wage a war against the North, command men in tens of thousands, while at home the trade corporations and nobles seek to depose me. You cannot expect me to pity you the difficulty of your task. This monstrosity might well be your daughter. Its body is the product of a curse. Someone hides inside it. Can you lift this curse? I've done a great deal of research, made inquiries, but to lift it I would need to know the words used to cast it, and that... Vafael Elen, Kedmil Fali, Gladiv Dorn Eptened, Bandro Ithne Iacus. Dandelion told me. Ciri talked to him about it. At last, you provide a pleasant surprise. Lady Yennefer, my question stands. Yes. I believe I can. But I must... Details do not interest me. Geralt, you've achieved precious little, yet admittedly more than the bumblers in my spy corps have. I give you half the promised reward. You will receive the other when you bring me Ciri. Fine. This audience is over. Till the next.
nebudeme zbytečně prudit. So, how do we lift Uma's curse? We must take him to Kaer Morhen. Oh, and Geralt, forgive me, but I'm unable to teleport you, Uma, and Roach, so... Don't worry, we'll ride there. Never did like teleporting. Take care of yourself. Wait. Here. Probably better if you keep it. Of course. I'm off. Taky si mohla vzít to dítě na tu teleportaci. Nic by se nestalo. Bylo by tak baťůžek na zádech. Forktail's this close to the fortress? Someone's been slacking off. Quite a while. Too long. And your journey, how was it? Calm, if you don't count the forktail that flew over our heads a few miles back. Passenger got a little restless. What have we here? Multiple deformities. Eyes, ears, nostrils, a hair lip. And is this... Now, calm down. Yennefer was right on one count. Thing sure isn't pretty. Yen's here already? And how? Huh. You two argue? Geralt, I understand she's a... well, how do I put this? Emancipated, strong-willed woman. But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see you, jumps right into a, we've a curse to lift, there's this to do and that. So Eskel and Lambert get going. And she went to the guest room to rearrange things. Through the bed, off the balcony. So where is everyone? Eskel's hunting forktails. Gotta nip that infestation in the bud. And since Yennefer needs to distill some ingredients from their organs, well, like they say, 2 birds, 1 stone. Lambert's still in the keep, preparing to venture into the mountains to enrich the phylactery with elemental power. And Yen? Assembling a megascope. Wanted my help, running around with some chirping contraption, searching for something. But I'm too old for that nonsense. I should let her know I'm here. If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck. Tady už jsme dlouho nebyli.
To už tady ani pomalu nepoznávám. Tady jsem byl akorát na začátku chvíli a hned jsme vypadli. Ty. To má docela velké to panství teda. Tam nějaké jiné. Leaking again. Damn it. What's this? Brewing potions? No. Booze from potato peels. For my welcome back feast? Actually, more like my farewell feast. Haven't heard? Madame Sorceress has requested I fortify the phylactery with power from the Circle of Elements. Says it's essential to lifting the curse from that monstrosity of yours. Realize that monstrosity, as you put it, might be Ciri? Yeah, I heard. Mind showing a bit of sympathy? I call him like I see him. That's how I am. Know what? Never mind. Not gonna argue with you. Right, no time to lose. The monstrosity awaits. Lambert. Oh, sorry. The potential Cirilla. Don't sound too thrilled about all this. I'm not. You know the trek to the Circle's no walk in the park. In more ways than one. Let me go with you. Well, might have more spring in my step with the famous white wolf at my side. So, you ready? Zase se k nám vrátila ta krabička. Protože už si přetahli. No. Teď už je to na houby. Ale já chci jít tak v jednu spát. No reason to wait. Let's go. Oh, meant to tell you. Can't get to the Circle through the mountains. Rockslide blocked the pass last spring. So we approach from the pond side, like when we did the trial of the medallion? Exactly. Remember the way? Not easily forgotten that. He who returns with his medallion will prove himself. Já mám úplně hrůzu z toho, že nějak mám pocit, že se nebudu moc vrátit do normálního už světa. Nějak jsem si zvykl, že už streamu každý den, tak do 3, do 4 do rána. A co potom, když budu chodit do práce, to nepůjde? To bude chybět. And may set off on the path. Vesemir ever hear you impersonate him? Yeah. Old man can't stand it. Savola's breach. Still haven't patched it up? Vesemir'd like to. Doesn't bother me, though. Not expecting anyone to lay siege, and this way I got a shortcut to the pond. Shame those Salamander assassins didn't punch a few more holes in our walls. Or finish the job and reduce these ruins to rubble. Been thinking. We gonna swim across the pond? No, I got a boat moored there. You know, for fishing. Wow. Never took you for the fishing type. I use bombs. I drop them in, then scoop up whatever floats to the surface. That makes sense.
To bylo na mále. To bylo úplně na vlásek a mohl jsem být mrtvý. Je, tam víte nějaké mrchy. Tell me about Vesemir. Things any better between you? Seems so. Old man's dropped the moralizing, and I try not to piss him off too often. Mm-hmm. Working out well? Moderately. Castle's pretty big. Easy to stay out of each other's way. Geralt? Damn it! Moored it right here, I swear. Line must have come loose. Really? Here I thought the boat untied itself to go for a jaunt on its own. Damn it. In this fog, we'll never... There a storm before I arrived? Let me think. Yeah, 5 days passed. Wind must have grabbed the sail, tugged the boat off its mooring. Boat drifted into the bushes. Wow, to musel být pěkný vítr, když to urvalo. Loďku na laně. Ale jak říkal on, tak dlouho to cloumalo, když se to utrhlo. Tak musíme najít loďku. No, nebude někde. Někde na blbém místě.
water hag. Great. Last thing we need. Let's dance. All right. Cave entrance is just opposite, see it? Gotta sail across the pond, go through the cave, climb Troll's Head, and we're there. Doesn't seem like such an ordeal now, does it? No. Still gives me the shivers, though. You know only 2 boys returned from my group? You were the ones who ran into old Spear Tip in the caverns, right? Mm-hmm. Let's go. Jump in the boat. All right. I'm taking the tiller, though. Because? Because it's my boat, not up for discussion. Pěkně se posaď, šedý vlku. Make this boat yourself? Yeah. Something you don't like about it? Besides the water up to our ankles? Nothing. Quit whining. It'll make it across the lake. Provided we don't smash into something first. Barely see the tip of my nose. Fog's thick as curdled milk. Never took you for a poet. Oh, but I am one. Want to hear a limerick? Sure. Lambert, Lambert, what a prick. Not bad. Dobrá básnička. Taková skromná, rychlá a výstižná. Básně nemusí být dlouhá, důležité, když vystihne situaci. Fall off a bit. Sails fluttering. Don't teach your grandma to suck eggs. Right, almost there. Ano. Myslím si. Asi doplujou, no. Nepotopí se. Ale mají tam pokutníky vody. Ready for the caverns? Almost. Before we go inside. Ugh, drink a dose of cat, I know. Any more words of wisdom, like step softly or you'll wake old Spear Tip? Sheesh, you're pricklier than Yen. Ugh, don't fall in love with me. Let's go. Hear that? Sounds like a kid. You know this valley's uninhabited except for us. It's gotta be an illusion. What if it's not? Whatever you want to do. We'll investigate, just in case. You know, Vesemir's right. You do poke the damn hive, almost always. Fine. Let's go. Teď jsem se tady nějak zamotal.
okay, little guy. It's all right. You're safe now. No! No! Fine. Consider yourself vindicated. You were right. Well, well, what do you know? We can talk about that later. Got the foglets to take care of now. An illusion. Who would have thunk? You're not gonna let this drop anytime soon, are you? No, I will not. In fact, whole world should hear about the time the famed Geralt of Rivia was duped like a child. Think we ought to get Dandelion to write a ballad about it. To je How's that sound? hýropých. When someone's life might be threatened, I'd rather be safe than sorry. Enough said. Of course, the noble white wolf never abandons a man in need. He's more saint than Witcher. Changing subjects. Did I see right? Was that boy? Yeah, one of ours. Must have drowned during his trial. Foglets remembered his voice and appearance. Charming. Let's get out of here. Needn't ask me twice. In fact, I didn't even want to come here. Lambert, enough. Bych chtěl vyzkoušet ten lektvar. Mě to furt láká, co to je. Bych se to měl naučit používat. Kočka. No tak takhle vidí kočka v noci. Jo, tak to. Shit, too damn high. Not if I give you a boost. Remember? Part of the trials. A witcher is a lone hunter. But even a lone hunter can use a helping hand sometimes. Vesemir. Ready? Oh, you fat fuck. Přibral chlapec, no. 1, 2, 3. You're no feather either. Come on, let's go. Wall looks a little shaky. Ard, maybe? Mind not stomping like that. Relax. I slipped. To je dobré, to budu používat.
Oh! What? Something fell in my eye. Splinter, I think. Hope it wasn't from a broken mirror. That'd make you even nastier. Ha ha. Ugh. Place reeks of mold. What did you expect? Scent of violets? Would have been nice. Ah, so soft and sweet, just sleeping there. Makes you want to make this moment last forever. Co to je za zvuk? To se mi ale vůbec nelíbí. Super, jsem se lekl. I'm up for the You miss me, horse son? You gonna live? Probably. Let's get out of here. Wait. That's for Voltaire, you whore son. You finished? Let's move. Kam zmizel? Pojďme, no. Jo, musíme tudy má. Takhle šupky, dubky a zase špatně. Takže to někde vedle. To je lepší. Už nemám. Tak nic, pojedeme bez očičích očí.
Good to be back above ground. Mm-hmm. Still trouble ahead. You mean the trolls? They're in for trouble, not us. Taky bych si dal radši dávat pozor. This is their turf. Couple of trolls got you soiling your knickers? Was bold and brash once, like you. Then I took a pitchfork in the gut. Peasant kid, not a troll. I almost died. Hard way to learn, but I did. Come on. Nikdy nepodceňuj nepřítele. Nikdy. Magic. A place of power. Toto už jsem dlouho nepotkal, takový kouzelný kámen. Je ahoj, dobré ráno by se dalo říct. Jo, my tady budeme tak maximálně už do 1, já to pak musím zapichnout. Ale děkuji za tvoji návštěvu. Ha! See him shit and run soon as he saw us? Mm-hmm. Never known a troll to do that. Co jsi pěkného dělala? Spinkala nebo uklízela? Walk no more. Stops. This mountain, Trolley Mountain. Troll Mountain. Huh? Oh. Hi! This Troll Mountain. You talk to these idiots. Tak když tak já potom, než půjdu do práce, můžu po večeře hrát jinou hru. Ať ti toho zaklínače úplně nějak neotvírám, co se tam děje. No zítra budeme hrát už tu. Já vlastně ještě musím dohrát tu hororovku, aby jsme mohli hrát tu novou, no. Stay calm. We just want to get to the circle. Which is his thing one say, thing two do, thing three do, sometime. Enough! Out of my way, dimwits, or I'll grind you to gravel. Understand? Aha. Mm-hmm. They understood all right. Congrats. Run for the cave before they stone us to death. We walk throws. News goes no far more. Which is understand it? We understand it, but we still gotta get to the Circle of Elements. Listen, but we trolls come no to Witchersea Castle. Rock's not there. Pretty rock. Enjoying this little chat? Cause it's not getting us anywhere. No teda, Foxíku, ty mě teda dneska lichotíš. Moc si to vážím, ale zas takový nějaký sexy kluk nejsou. Ještě by mohli prasknout oči, kdyby si díval jen do té webky. Mohl bych improvizovat. Yeah, gonna have to agree to disagree. Finally. My brain's gonna ooze out of my ears if I have to listen to this bullshit any longer. All right, calcites and dolomites. Who wants to taste some witch's silver? I'd say. No should trusty witnesses.
Já umím akorát tohle. Kuky. Tak ten můj kolega vyvolá válku a musel jsem zlikvidovat já. To je teda parchantíček. My bychom, Kate, potřebovali jednu takovou malou laskavost od tebe. Neumíš uspávat na dálku? Foxy by potřeboval uspat, on nemůže spát. Je mu 20. Just a few steps more, and we're there. Ne. Oh, that's some serious panting. Out of breath, out of shape. Nah, just a bit hungover. Been hitting the hooch with Eskel again? No. Vlastně nic není možné. Ani drogy, ani prášky, ani sex. Well, prostě. You've made it. No denying that. Damn. Beautiful view. Must be if you noticed it. Geralt, who do you take me for? Let me think. A sourpuss? Fair enough. Ne, nikdo ti nebude dávat do držky přes televizi. To si nezasloužíš, na to jsi moc hodný. Been a while since I activated my medallion here. It's fine, old man. No need to make excuses. Light the torches and place the phylactery on the altar. I'll handle the rest. How'd it go? Water, then earth, then air? Třeba na někoho pomáhá teplé kakao, nebo aspoň teplé mlíko. Na chvilku vyvětrat, čerstvý vzduch taky dělá dost. Jasný. To je tak, jak se ti dva kolegové v práci baví. A ten jeden tomu druhému říká, tyjo, já prostě nemůžu vůbec spát. A on říká, jak to dělají jak já, počítám ovečky. Že fakt to pomáhá, jasný, pomáhá to, to je super. Tak on si večer lehne do postele, počítá jedna ovečka, druhá ovečka, třetí ovečka, čtvrtá ovečka, pátá ovečka. Furt počítá, nemůže spát, jenom se zvoní budíka. A říká, prosím, jak to funguje s těma ovečkama? No normálně, napočítám do milionu a pak zvoní budík a jdu do práce. Já jsem počítával ovečky, které šly přes most. A vždycky mě nasrala ta 555, která to nechtěla ten most přejít. A já jsem kvůli ní nemohl usnout. Já mám pocit, že to byla furt ta pruhovaná. Zapálit ohně kolem oltáře, jo. Já bych chtěl tak 7, abych se pomalu dostal k doktorovi. Dovím se, že jsou zdraví jak rybka. A v pátek jdu na ráno do práce. Phylactery's in place.
Then all we gotta do is wait. The container will absorb the power of the elements, while we catch a breather. So, how'd you deal with the trolls when you passed the trial of the medallion? Let me think. Oh yeah, used Axie, but I only had to get past one troll. Other two were busy. Yeah, useful sign, Axie. Saved my life a short while ago. Yeah, Axie's useful. And dangerous. What makes you say that? It tempts you to overuse it. Force a merchant to reduce his price. Make an arrogant noble drink from the gutter. Teach someone to show you respect. Can become hard to resist. I don't. Life's too short. Tell me, you always been such a cynical bastard? No. I was adorable before Vesemir brought me to Kaer Morhen. Je pravda, že to kouzlo na ovlivňování mysli by bylo dost nakažlivé. Člověk by se na to zvykl. We all went through it. That's just it. Not everyone made it. Lots of boys died here. Boys taken against their will. It was our destiny. Destiny? Let me tell you about destiny. My dad was a drunk. He'd knock a few back, then beat me and Mom bloody. We prayed for his death every night. One day our prayers were almost answered. Dad lost his way coming home from the tavern, walked smack into a nest of neckers. But some witcher saved him. Know what he wanted in return? Give me the first thing you see when you get home. To je pěkný, že spala se jenom hodinu. Wow. Dokonce na tom dětském účtu jsou i nějaké úroky, mám pocit, a je to bez poplatku. A je to jenom nějakého věku. Já jsem kdysi používal, že jsem měl účet, jakože dětský, kde jsem dával peníze, ale... No oproti mně jste všichni mladí. Know what? Let's get out of here. Don't like what you're hearing, huh? Witchers shouldn't talk like that. Know what else you won't like? After the trial of the medallion, I rode straight home to thank my daddy for everything. Want to hear what I did to him? Lambert, please. Thought we were opening up, having an honest talk. But fine, let's continue pretending everything's just peachy. The road beckons, my good man. Our companions await. Jsme tady 4, máme tady 2 návštěvníky. Příjemný večer. Tak jdem zpátky do pevnosti, dáme si tam nějaké dobré jídlo. After you, sir. Bych si dal něco dobrého. Pěkný. To jsi musela mít pěkný záběr, to cvičení. Jak dlouho jsi cvičila? Hoďku.
Ale to stačí, no. 30 minut na to, aby ten tep byl vysoký. Ale v určitém věku ten tep se chová jinak, tak jak kdyby ti bylo třeba 60. Takže možná ve tvém věku třeba to není zase tak až moc. No já poslední dobou taky, ale hlavně teďka, co rodím. Ale tak je pravda, že když jdu do práce, tak já zase denně nachodím takových 12 km v práci, takže jenom relaxuju teď. Počkat. No, mamice. Must be Eskel's prince. No one else has left to keep recently. Já jsem první četl, že koukni se vpravo, já si myslel, že tě uvidím, víš? Pak mi vlastně došlo, že vy se díváte na mě. Huf, huf, brum, brum. Huf. Já to tady stejně za chvilku zapichnu. Jinak ti popřeju dobrou noc. Příjemné sny. Příjemný relax a krásné probuzení do nového dne. Děkujeme. To se přiznám, že už jsou utahaný. On ten zaklínač je docela takový únavný. Foxíku, já se s tebou rozloučím, poděkuju všem, děkuji strašně všem za dnešní podporu streamu, Kate a Foxíkovi, kteří byli dnešní donátoři, hlavní a největší, aby podpořili dnešní stream a rozvoj mého malého studia. Všem bych chtěl poděkovat za sledovanost, za vaši návštěvu na mém kanále, za váš čas a já se pro dnešek musím rozloučit. Ráno jdu k lékaři, takže ráno vstávám. Jinak zítra tady budeme díl. Pokud někdo bude chtít dojít, zítra se tady bude vysílat delší dobu, pojede možná nějaká hororovka. Takže jo, dobrou noc, pěkné sny a krásné probuzení do nového dne. Přeje Marcelino a moc děkuje.